Držíš tlustá, vole, bečka, vypadáš jak panda, ale ta normální. Ne, bílá, že jo? Ta černá, že jo? Počkej, jaký ty máš? Ty jsi bílo-černý. Jsi rasista. Jsi bílo-černý, máš bílej kožich a černou srst. Od kdy reálná panda nosí kožich? A jak se dostanu ven z toho hradu? Jednoduše, uděláš bumbac a bude ti 11. Easy, víš co? Pohoda, no, jsi prostě cigán, jako. Jo, tak to víš co, tvoje sekra je cigán, celá rodina. No, teď celá rodina je cigání, vole. My jsme prostě černý, my jsme prostě černý, vole, jak boty, vole. A serete do many. A sereme do many, přesně tak. A neumíš PvP. A neumíme PvP, přesně tak. Ej, tvoje sekra umí PvP, ty ho neumíš. Pozor, pozor na to. To ješ. My jsme úplně OP. Jau. Hej, co děláš? Střílej do mě. Tak... Hej, kdo do tebe střílí, segra, nebo co? Babi, vole, ty hily máme.